čerstvé číslo je, toto bakteriální onemocnění způsobuje až 1 milion mrtvých ročně. Což je strašné číslo a něco by se proti tomu něco mělo dělat a právě proto jsme tady. Andrejku, já tě vítám, mikrofon je tvůj a já tě poprosím, aby si představila sdružení Antimeningokok, proč se právě vrhla v čele tohoto sdružení na boji proti tomuto bakteriálnímu onemocnění. Děkuji moc za slovo. Tak já jsem vlastně touto škaredou, ošklivou, odpornou nemocí onemocněla přes 6 lety a byl to pro mě strašný zážitek. Asi bych ho nejradši vymazala z paměti, protože to bylo fakt peklo na zemi. To člověk, který tu nemoc nezná, si vůbec nedokáže představit, jaká to byla hrůza. Vlastně jsem přišla o nohy a mám za sebou asi 60 narkóz. Vlastně dávali mi 4% na přežití, takže je docela zázrak, že jsem tady. A rozhodla jsem se, že protože vím, že hrozně moc lidí o této nemoci neví, tak jak jsem to nevěděla já, tak jsem se rozhodla, že budu šířit tím svým osobním příběhem povědomí o této nemoci.